Severní úpatí bočí dívčího kamene nad dlouhým potokem nedaleko Bedřichova, zhruba 500 metrů. Odporná smrková monokultura v místě, kde nemá co dělat. Tady tahle svažnice ještě celkem ujde, ačkoliv odřezává celý ten svah níže. A tady vidíme pokračující používání a erozi na svážnici stoupající do svahu dívčího kamene severního. A tady vidíme dopady lesního hospodaření. Tady vlevo onen smrkový porost nevhodný s asi dvěmi zhyby na této délce, kterou vidíme. No a třetí zhyb, ten je tady přímo u nás a můžeme se zrovna podívat, jak vypadá po zhruba roce existence. Takže jak vidíme, je to opět zanesené velice rychle. A tohle je materiál, který už byl splaven do rozdělovacího průseku ve smrkové kultuře, která tady opakují jako monokultura, nemá naprosto co dělat. Měla být dávno rozčleněna, podsazena. Jsme v chráněné oblasti přirozené akumulace vod, kromě HKO. Takže tady je vidět opět, že stávající úroveň legislativy není dodržovaná, je porušovaná a není vůbec žádnou ochranou tomu porostu, který by snad měl být i lesem, ale dneska ho jako les nazývat nemůžeme. Tímto způsobem jsou drenážovány rozsáhlé oblasti hor a odvodňovány, systematicky vysušovány. A zároveň je urychlován odtok a tvrzení mnohých o tom, že lesy více nezachytí, je založeno na tom, že voda jimi pouze proteče po těchto erodovaných svažnicích, eventuálně těmito zhyby, které sice částečným způsobem chrání tu svažnici před erozí, ale zase podívejte se, dochází k splavování materiálu a voda, která tady valí za průtrží tímto v uvozovkách lesem, tak pochopitelně nemá žádnou šanci zasáknout. A jedná se opět o neustále urychlování odtoku. Většinou tyto zpevnící průseky jsou později. Měly by být zanaletovány listnatými dřevinami a vytvořit jakési zpevňující žeby, ale bohužel většinou jsou využívány potom k odtahování další a další hmoty z provírek a prořezávek a výsledkem je často zcela erodovaný průsek a další urychlení odtoku. Takže severní svah dívčího kamene s drobnými skalními útvary. Ovšem hospodaření je zde stejné, to znamená opět svážnice. Sice se zhyby, kde je snaha vypustit vodu mimo, ale stále velké splachy a eroze. V těchto polohách, v těchto krajích, kde jsou časté přívalové srážky, jsou to devastující metody. Dochází tady k rozsáhlému splachu materiálu. Prakticky v každém zhybu se jedná o desítky kilogramů, stovky kilogramů ročně pravděpodobně. A jak vidíte, tak při délkách desítek kilometrů těchto svážnic dochází k rozsáhlé destrukci schopnosti lesa vázat vodu. I když je to jinak velice pěkný smíšený porost tady s převahou buku a vtroušenou jedlí modřínem, tady popředí vidíme další prostor skal zajímavých pro rysa ostrovida, už i kvůli tomu, jakž taž ucházejícímu velice druhově pěknému složení lesa vpravo, ovšem vlevo se nám tam už opět vlamují smrkové monokultury na vrcholu posed, který je intenzivně myslivecky využíván. Je tam řada posedů ukazatelem k
skrytých i nekrytých a dost brutální některé lovecké praktiky. Tatáž svážnice na severním úbočí Dívčího kamene a vidíme tady odtok preparací až na skalní podloží a odtok vody s hybem, která sebou odnáší řadu kamenů a hromady hlíny a vidíme, že opět dochází k poškozování retenčních schopností a tato hlína je opět dále a dále potom rozplavována. A takhle nám ona svažnice na severním úbočí Dívčího kamene pokračuje dále do údolí Dlouhého potoka. Takže jak vidíme, dochází k postupné preparaci v podstatě a odnosu. Preparace na skalní podloží a odnosu hlíny zahlubování a vytváření dalšího vlastně drenážního tělesa, které systematicky odvodňuje tyto svahy. Takže teď už máme několik dní zase bez deště a vidíme, že voda odtéká, opravdu odtéká stále. Takže v současnosti už můžeme pozorovat drenážní funkci svážnice, nejenom funkci urychleného odtoku přímo za srážky. V době zpěvání srážky tady dochází k systematickému odvodňování těchto krásných smíšených porostů v důsledku neuváženého používání této traktorové technologie. Prostě nakoupili se harvestry, ale se upravil v úvozovkách pro jejich potřeby a bez ohledu na to, že se zde jinak, jak stejně jako na pleti svahu nachází velice cenné a pěkné smíšené porosty, tak bohužel dochází k devastaci, protože tento jev, vysušný efekt vlastně té lesní cestní sítě, podpořený masivním výstavbou a o modernizaci existujících lesních cest, rozšiřováním a mohutnými zářezy, dále a dále drenažuje svahy. A také napřímuje samozřejmě drobné vodoteče a urychluje odtok. V této části úbočí Dívčího kamene v Chákavé Jeseníky už je to opravdu prasárna. Tady vidíme opět, že jak svážnice drenážuje drobná svahová prameniště a převádí podpovrchový odtok na povrchový, což zase znamená snížení retenčních a půdoochranných funkcí a zase urychlení odtoku a ztráty vody, která by jinak infiltrací se dostala podél drobných zlomů až hluboko do podloží. Tady vidíme potom ten cyklus, kterým ta voda odtéká. No a kousek výše máme příkladnou ukázku poškozování půdoochranných funkcí lesů tímto způsobem. Tady vidíme již v podstatě na podloží vypreparovanou svážnici vyše. No a když se podíváme tady v tom zhybu, kde stojím, tak se podívejte sami, k čemu tady dochází. Že opravdu tyto svahy jsou příliš na traktorové technologie, ale jak si ono naložit to na vyvážečku a odvést až odběrateli někde do ciziny je velice snadné, jaké dopady na životní prostředí a půdoochranné funkce lesa to má, to vidíte sami. Tady ten splavený štěrk a kameny a hlína dále erodované. O něco níže to poničené prameniště zeleninkové. Takže k tomu, aby viděl ničivé dopady používání těch kolových technologií na prudký svazích, jsem nemusel chodit vůbec daleko. Opět Dívčí kámen, opět severní úbočí, vidíte tuto erozi na té svážnici zleva. I to vypreparování vlastně až na šutr
tady už na té svažnici níže. A teď popojdu kousek, kudy jsem přišel, a můžete pozorovat sami, jakým skvělým způsobem se tady chráněné krajinné oblasti a chráněné oblasti přirozené akumulace vodohospodaří. Tady vidíte výsledky. Tady dole na té svažnici přicházející zleva je dokonce i splavené listí, takže i tam má velký spád a to jim nevadilo, aby tady provozovali dále tady toto přicházející zprava.